Mé jméno je Pavel Minář, občas mi říkáte pan Google a v dnešním videu vám ukážu, jak v Google Workspace můžete pracovat s více doménami. Když se tady v administraci Google Workspace podíváte v sekci domény do části zprava domény, tak vidíte, že třeba na mých rodinných Google Workspace máme přidaných více domén. Ty domény mohou být trojího typu, jednak je to primární doména, to je ta, na které vlastně Google Workspace zakládáte. Pak to můžou být tzv. sekundární domény a doménové aliasy. Dívejte, a když tady dám přidat doménu, tak mohu říct, že třeba kdybych měl doménu minor s tvrdým i, tak mohu ji přidat pod své Google Workspace a pak vybírám, jestli to bude sekundární doména nebo doménový alias. Doménový alias by znamenal, že jakýkoliv účet, který je na té primární doméně, získá i alias na, té, na tom doménovém aliasu. Typicky se to používá třeba pro překlepové domény. No ale v případě třeba mé manželky jsem doménu minárová.cz přidal jako takzvanou sekundární doménu. Pokud bych teďka tu doménu přidal, Google mě vyzve na ověření domény přes takový ten text se záznam, ale to už znáte. Když jste zakládali Google Workspace, tak se ověřovali i tu primární doménu. Následně nastavíte MX záznamy. Je také dobré nastavit SPF a DKIM, ale to se podívejte na jiné mé video, kde o tom mluvím. No a potom, jak máte ty domény ověřené, změněné MX záznamy, nastavené SPF a DKIM, tak třeba v uživatelích, když zakládáte nového uživatele, tak můžete vybrat, na které doméně, jestli na primární nebo na těch sekundárních, bude mít tu svoji primární adresu. Jo, když se podívám třeba tady na moji ženu Ivanu, tak ona má přihlašovací údaj do Google Ivana Zavináč Minárová CZ a tady v aliasech, Vidíte, že má další adresy. Společný Minár CZ, což je nějaký náš rodinný účet, ale také má Ivana Geniální Dům a novinky za Geniální Dům CZ. Nebo naše společná kolegyně Klára, která nám pomáhá s papírováním, administrativou, účetnictvím. A vidíte, že Klárka má primární e-mail Klára Kavloková ale v aliasech má ještě přidaný. KK za vináč Když diktuje svůj e-mail do telefonu, tak je to trošku problematické, a nebo když já ji píšu, tak je jednodušší napsat na KK .cz. Má e-mail fakturace .cz, ale také má adresu Klara Kavluková Minárová CZ. A když se podíváte na mé video, kde se bavíme o, o aliasech mailů, tak tam vysvětluji, že vlastně cokoliv pošlete na tu primární adresu, i na ty aliasy tak dojde do té schránky. Abyste mohli i za ten alias maily od, odesílat, mrkněte na mé video o přidání aliasu do Gmailu. No, tak takhle můžete pracovat v Google Workspace více, s více doménami. A třeba, co je důležité, tak za Kláru my platíme jenom jednu licenci, ale může mít adresy na různých doménách. Stejně tak, pokud třeba založíte firmu s jménem XYZ a po pár letech se rozhodnete tu firmu přejmenovat, tak právě tady ve správě domén, pokud máte přidané sekundární domény, tak můžete tu primární doménu také změnit za tu sekundární. Jo, když to uděláte, tak pak je potřeba ty účty přejmenovat, ale tady už je takový průvodce, který vás tím provede. Případně pokud byste si ze změnou primární domény nevěděli rady, napište mi, rád vám pomůžu. Je to jedna ze služeb, kterou svým klientům nabízím. Přátelé, já vám děkuji za pozornost, aby vám neutekla žádná další videa, nezapomeňte tady dole tuknout na tlačítko odebírat. Mrkněte také na www.minar.cz lomeno video, kde najdete můj hodinový kurz o Gmailu, Google kalendáři a disku.